Milí diváci televize TVS, vám teď přináším magazín Regiony. V Kunovicích se sešlo předposlední zastupitelstvo tohoto volebního období. Kromě běžných témat byl prostor i na krátké hodnocení působení zastupitelstva. Předposlední kunovické zastupitelstvo tohoto volebního období se sešlo ve čtvrtek odpoledne na zdejší radnici. Na programu byla běžná témata, jako je plnění rozpočtu, kontrola hospodaření základních škol i příspěvkových organizací a také běžné pozemkové záležitosti. Kromě těchto tradičních témat se zastupitelé ale zabývali i žádostí Zlínského kraje na navýšení příspěvku na dopravu ze stávajících 70 korun na 100 korun za občana a rok. Tam byla docela velká debata kolem tohoto příspěvku a nakonec se zastupitelstvo dohodlo, že příspěvek navýší, ale s podmínkou, že věří v to, že se zlepší dopravní obslužnost města Kunovice a i koordinace autobusové a železniční dopravy v našem městě, tak aby sloužila nejen pro občany města, ale i pro návštěvníky. Předposlední zastupitelstvo si také zaslouží i krátké zhodnocení dosavadní činnosti. Podle starostky se po počáteční lehké nedůvěře nakonec všechno ustálilo a jeho členové povětšinou maximálně spolupracovali. Když jsem nastupovala, tak samozřejmě byly jakési obavy či jakési postoje, jak to žena zvládne, protože si myslím, že nebylo to tady zvykem, ale myslím si, že jsme našli úplně úžasnou řeč, že to naše zastupitelstvo je opravdu konstruktivní. Za 4 roky se podařilo v Kunovicích dotáhnout celou řádku investic. Například šlo o úspěšné rekonstrukce a zateplování školních budov. Asi nejvýraznější částku spolkla přeměna dřívější ruiny Panského dvora ve fungující podnikatelský inkubátor. Já mám obrovskou radost, že se to podařilo, protože ze začátku nebo v tom minulém volebním období byly jakési pochybnosti, jak to bude fungovat a dnes vidíme, že po 3 letech fungování Panského dvora je to výborné, máme pořád zájemce o zasídlení, podnikatelský inkubátor je obsazený celé, takže to byla, myslím si, že nadlouho nejvýznamnější akce. Také v Kunovicích ale zůstává několik trvalých problémů, které se stále nedaří vyřešit. Ty povětšinou ale práce zastupitelstva ovlivnit nemůže. V prvé řadě jde o obchvat Kunovic, který je stále v nedohlednu. Jednali jsme několikrát už ohledně R55, která by nám hodně ulehčila, ale také o přepojení rychlostní komunikace 1/50 na 1/55, takzvaný obchvat Kunovic, který by odlehčil. Jednáme neustále s ministerstvem, ale bohužel je to investice státu. Dalším trvalým problémem jsou nedořešená protipovodňová opatření. Poslední zastupitelstvo rozhodlo o výkupu zbývajících pozemků a řada je tak na povodí Moravy, které musí nyní zapracovat na projektu pro stavební řízení. S bohatou historií Uherského Ostrohu se 1. zářijový víkend mohli seznámit zájemci v rámci komentovaných prohlídek. Město ve spolupráci s informačním centrem je připravilo ke dnům evropského dědictví. Početná skupina lidí se v sobotu 6. září v Uherském Ostrohu zhromáždila kolem Věry Hendrichové. Milovnici historie znají Ostrožané díky působení v klubu dříve narozených a městskému zpravodaji, do kterého píše zajímavosti z dějin města. Tentokrát se hned 3x vydala s lidmi do terénu. Prohlídky zorganizovala radnice ve spolupráci s informačním centrem, aby tak oslavila dny evropského dědictví. Putování osvětlilo účastníkům život v židovském městě a na prastarém náměstí, kde stál početný zástup měšťanských domů. Bylo jich tady původně 26, dneska je jich tady 24. Jestli jste šla se mnou, tak víte, že ty 2 vyhořely. Tady, jak stojí fara, stával křesťanovský měšťanský dům, to bylo potom koupené jako pozemek na faru. A potom se stál ještě z hotelu, z toho měšťanského domu se stál ten radní dům. Měšťanské domy kdysi vypadaly úplně jinak. Byly jednopatrové a obývali je vesměs zemědělci, kteří každé ráno vyháněli krávy na hliněné náměstí. Spoustu zajímavých informací se účastníci prohlídky dozvěděli také o místních židech. Koncem 16. století bydleli v 23 domech. V polovině 19. století využívalo 600 příslušníků židovské obce už 100 bytů a jejich počet byl srovnatelný s místními křesťany.
Ta jejich komunita tady byla už vlastně asi od poloviny 15. století. Jak jsem tam mluvila o tom roku 1850, o tom předělu, kdy oni získali vlastně už veškerá ta práva, takže si začali zakupovat tady i ty domy, ano, kde začali především se zabývat obchodem. Oni tady ovládli na tomto náměstíčku obchod. Nám se sem potom nastěhovali židé, kteří nepatřili ale do této komunity, do tohoto židovského města. Tuto rodinu zmínit musím. Byla to rodina Májů, která přišla z Břeclavy. Tato rodina postavila v Ostrohu velký pivovar, který dal práci místním i přespolním a ekonomicky pozvedl celé město. A posluchače zaujaly i další osudy židovských rodů. V rámci komentovaných prohlídek ale účastníci zavítali také do křesťanského svatostánku, do kostela svatého Ondřeje, který vévodí celému náměstí. Uplynulá neděle patřila v Městském muzeu ve Strážnici místnímu souboru Danaj. Narozeniny slavil výstavou. Soubor Danaj ze Strážnice patří už mezi stálice folklorní scény regionu. Funguje více než půl století. K 55. výročí od svého založení připravili současní i bývalí členové výstavu. Vernisáž se uskutečnila 1. zářijovou neděli. Tuto výstavu jsme zorganizovali k příležitosti 55. výročí souboru lidových písní a tanců Danaj ze Strážnice. Rozhodli jsme se jako kostru použít texty, které byly vydané ve sborníku k 50. výročí. Jsou to poskládané hesla od A do Z, které se nějakým způsobem pojí se souborem Danaj. Hned začátek je poněkud nepoetický. Pod písmenem A se skrývá heslo alkohol. I ten ale k souborovému životu patří. To platí možná překvapivě i pro F. V Danaji patří fotbalu, protože Danaj měl i svůj fotbalový tým. Samostatná místnost je potom věnovaná zahraničním zájezdům, kterých za dobu trvání souboru bylo opravdu hodně. Dnes už si možná místní ani nevzpomenou, že historie Danaje začala Spartakiádou. Kvůli té v roce 1960 se mladí lidé ze Strážnice dali dohromady. V 60. roku byla Spartakiáda a tancovalo se na Strahově, na ploše stadionu, skladba Píseň rodné zemi. Dělal to pan Jindochovský a pan Honza Loutchanů. To dělali, tancovalo nás zhruba 4000 párů na té ploše. Po této zkušenosti pokračovalo už jen 5 párů. Začal ale skutečný drill. Nadšenci získali profesionální vedení, které jim dalo základy scénografie nebo baletu. Pak už následovali účasti v různých soutěžích, úspěchy v nich, zájezdy nebo vystoupení pro fanoušky v regionu, což platí dodnes. Příští měsíc se Strážnice může těšit na zbrusu nový pořad. 18. října 2014 tady ve Strážnici v kulturním domě předvedeme náš pořad 55, který, jak už název napovídá, je pořad 55. výročí našeho souboru, kde nebudeme tentokrát oprašovat, nebudeme vzpomínat, budeme se dívat dopředu a proto ukážeme samé nové čísla. Podzim je obdobím kurzů společenských tanců. Tradiční lekce budou probíhat i ve Strážnici. Kulturní dům Strážničan zve i letos na kurz společenských tanců. Ten tady má opravdu úctyhodnou historii. Strážnický kulturní dům vznikl před 40 lety a vlastně 40 let je u nás tradice kurzu společenské výchovy a tance. Mimo jiné je taky pozoruhodné, ale také 40 let tady jsou mistři Mědílkovi, dříve rodiče současného mistra Aleše Mědílka se svou ženou Danou. Účastníci kurzu se samozřejmě naučí některé společenské tance, navíc ale získají i základy společenského chování. Kurzy tanečních jsou každopádně u nás chápany nejenom jako výuka tance, ale především jako příprava mladých lidí do společenského života. Dá se říct, že nejvíce kurzů společenského tance účastní studenti zdejšího gymnázia. Přijíždějí ale i zájemci z okolních měst a obcí či z jiných škol. Letos budou kurzy probíhat od 25. září každý čtvrtek v 16 hodin. Těšíme se samozřejmě na každého mladého člověka, který tím, že se naučí tancovat a
jak když prožívat ten společenský život, tak máme potenciálního zákazníka na celý život. Zájemci se můžou přihlásit telefonicky e-mailem nebo zajít do kulturního domu osobně. Podrobnosti najdou třeba v novém čísle časopisu Strážničan. Milí diváci, to byla tečka za aktuálním magazínem Regiony. Ten další vám přineseme ve čtvrtek. Krásný zbytek dne.